S druhým dielom podcastu Naše Krkonoše si urobíme výlet do Ponikley za pánom Marekom Kulhavým, majiteľom spoločnosti Rautis. Nazrieme na jedinečné remeslo, ktoré si drží svoju tradíciu už od roku 1902 a je fenomén nielen v Európe, ale aj vo svete. Fúkanie sklenených perlí pôvodnou technológiou je vzácnosťou, ktorú ocenilo aj UNESCO. Náš pôvodný podcastový plán bola farma na Ružhorkách, avšak z dôvodu zdravotných problémov sme plány uspôsobili. A tak nazrieme spoločne na remeslo, ktoré sa predáva z generácie na generáciu a necháme sa očariť ozdobami, ktorým sa tešia nie len Česi, ale aj celý svet. My sme si dnes spravili výlet do Ponikle, čo je kúsok od Vrchlavy a vlastne stále to spadá do Krkonôš. A oproti mne sedí pán Marek Kulhavý, ktorý je riaditeľom značky Rautis, perličiek, ktoré sú celosvetovo známe a sú unikátom. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa dnes máme? Máme sa pekne. Vonku svieti slnko, my sme si dali spoločne kávu, ktorá je výborná. A ja by som sa vás opýtala na pár otázok, ktoré vlastne súvisia jednak s históriou vašej spoločnosti. Je to rodinná firma. Ako ste sa dostali do Ponikley? No tak samotná výroba nebo samotná, já ne jako pod značkou Rautis nebo pod naší firmou, ale samotná výroba tady v tom domě, kde jsme, tak vlastně dá se říct funguje někde od roku 1902. A byla to soukromá vlastně firma rodiny Hornů, který vlastně nejdřív pan Otto Horna, potom, nebo pan Stanislav Horna, po něm to vzal jeho syn pan Otto Horna, ale samozřejmě pak ve 48. je znárodnilo a celý ten podnik se stal součástí železnobrodského skla, skleněný bižutérie, tam se to různě přelejvalo a v 90. letech jsme to zase jako vytáhli do soukromých rukou, ale jakoby rodině s těma Hornovýma nemáme vlastně, nemáme společného nic. A my jsme se sem dostali vlastně za prací. To znamená, protože tady jsme ten provoz měli a během konce 90. let nebo přelom tisíciletí se z toho stal hlavní jakoby provoz té naší firmy, v dnešní době jedinej, tak jsme se sem vlastně dostali. Takže vy sám robíte a viete robiť perličky a viete teda povedať, aký zložitý proces je vytváranie perličiek, keďže mne ako lajkovi sa to zdá, že je to jednoduché. Ja som sa vlastne naučil všechny ty fáze výroby už jenom proto, že všichni naši zaměstnanci mají takovou utkvělou představu asi jako všude, že když to je ten jakoby nadřízený, tak je, že jim vždycky poradí, že ví, jo? Tak jako musíte vědět, když si myslí, že ví. A takže jsem se naučil všechny ty fáze výroby během let a některými jdou dobře, některými jdou hůř, samozřejmě jsou věci, do kterých se montuju, do kterých radši ne a nechám to těm letitým odborníkům. A vlastně celá ta výroba začíná tak, že máme skleněnou trubičku, ze který my si na takovým foukacím strojku, který se používá někde od druhé poloviny 19. století, vyfoukneme pomocí takového nožního mechanismu, vyfoukneme řadu perliček, tomu se říká klaučet, jířáce perliček, a ta se potom dál zpracovává. Ty další fáze výroby je, že se musí nastřímřit, aby byl lesklý. To je chemická reakce, kdy se vlastně dovnitř natáhne nějaký roztok a ten vyredukuje stříbro, který obsahuje na stěny toho skla zevnitř. A potom se většina těch perlí ještě smáčí do barev. Některé ty větší hlavně se malujou, třeba hlavičky k andílku nebo nějaký takový ty jednokusový velký tvarový perle. A potom se řežou a když je to takhle připravený ten materiál, tak putuje vlastně zase domácím montážnicím, který z toho podle vzoru vytvářejí ty už ozdobičí, který známe potom z těch stromečků. Áno, takže viac menej vytvárate ozdôbky, ktoré ľudia si môžu kúpiť tak ako na Vianoce, tak na v podstate Veľkonoce, ktoré sú teraz. A sú veľmi známe tieto ozdoby. Vyvážate ich aj do sveta. Do světa vyvážíme taky, dřív to, jdeme tomu v 90. letech, to ještě bylo tak, že vlastně všechno šlo do světa a to se po roce 2000 otočilo a v dnešní době vyvážíme asi 20% produkce, zbytek vlastně si nakoupí čeští zákazníci.
Venujete sa tomu neustále, musíte, keďže ste podnikateľ, vy sa usmievate, pretože vieme, o čom hovoríme. Aká klientela sem prichádza, pretože je to v rámci turizmu určite veľké obohatenie, hlavne tu v Krkonošiach a vôbec ako aj z Libereckého kraja. Aká klientela k vám zavíta? Dá se říct, že protože tady děláme vlastně ty exkurze o výrobě a máme tady kreativní dílnu pro veřejnost, prodejnu, a tak je to takový, v Krkonoších je to takový, je to v dnešní době, když je ošklivo, tak se jde do rautisu, jo, ale ta klientela, to je těžko říct, protože to je pestrá. To znamená od škol v přírodě, který sem jedou, od zájezdů seniorů, od jednotlivých rodin nebo jednotlivých nadšenců, jako zase tomu se váže spousta takových těch humorných historik z natáčení. Jo, že třeba rodina má babičku a ta má 80. narozeniny a oni prostě jí vytvoří, tady to prostě předplatí a vytvoří prostě narozeninový zážitek, že prostě má exkurzi, umontuje si ozdobu, oni ještě něco nakoupí a má to jakoby takový all inclusive a podobný takový legrácky se dějou taky, ale jinak standardně sem chodí rodinky, které v prázdninách nebo o víkendu jsou v Krkonoších a chtějí vidět něco zajímavého. A hodně lidí se sem i vrací, třeba už jen pak do kreativní dílny, že se zase naučí něco nového, anebo si jen nakoupit materiál nebo ozdoby, protože ty ozdoby nejsou úplně laciný a hodně našich zákazníků to má, takže si ty svoje kolekce vytváří postupně. Třeba celý život, jo, a dokonce to bývá ještě tak, že doplňuje ty kolekce, co mají po své babičce, tak vlastně to někde objevějí a vzpomnou si, že to vlastně viděli, když byli malí a dokupují si k tomu nějaký nový a nebo si nechávají ty starý u nás opravovat a tak. No, prostě ta perlařina je taková hodně jakože chytne. Je to velký unikát, protože v Evropě vlastně neexistuje podobná společnost, jako jste vy, že by vyrábali technologicky ručně všetko. Rozhodně neexistuje společnost, která by vyráběla perličkové ozdoby. Samozřejmě zase jsou firmy taky rodinný v naší velikosti, které dělají klasické foukané ozdoby a taky je dělají všechny úplně ručně. Úplně stejně jako u nás se to všechno ručně dělá, tak třeba tady nedaleko ve dvoře je minimálně dvě jako firmy, které taky takhle přesně ručně pracují od foukání přes stříření až po malování. Takže jako v tom, že děláme něco ručně, to není unikát samozřejmě těch firm nebo manufaktur, který něco vyrábí ručně, je míň a míň. Ta naše unikátnost spočívá hodně taky v procesu té výroby, to znamená, že, jak už jsem několikrát tady zmínil, že operujeme jako s pojmem domácí pracovník. Jo? To znamená, že třeba, jak jsem mluvil o tom foukání s tím strojkem, tak my máme všechny foukače po domácku. Jo, že oni mají doma někde v garáži nebo v nějaký svojí dílně, mají ten foukací stůl a tam pracujou a my si jednou za měsíc obědem dáme jim sklo, vyměníme formy, odvezem si nafoukaný perle a to samé platí třeba i u těch, co řežou ty perle a nebo u těch, co montují ty ozdoby. Jo, že proto tady vlastně firma jsou tři baráky, ale pro nás dělá dejme tomu nějakých 50 lidí a ty by se sem ani nevešli. A tohle to vlastně zase má to nějaký historický důvody, kdy ty Krkonoše prostě byly hodně tady roztroušená výstavba a lidi k sobě měli sice blízko, ale zároveň daleko, takže než někam dlouho chodit na jedno soustředěné místo, tak se to vlastně dělalo takhle po domácku, stejně jako se dělala kalcovina, tak se dělala perlařina. Ľudia majú vlastne novodobo home office a u vás to funguje odjak živa tak, že si všetko spracovávajú doma, čo je úžasné. To som nevedela, že takto funguje. A vy sám si vyrábate svoje ozdoby? Máte niekedy takú ako kreatívnu chvíľku, že by ste si povedali, a urobím si vlastnú kolekciu? Takhle to úplne není, protože jak som mluvil o tom procesu tý výroby, tak jako člověk si nemůže představit, že si řekne, tak teď udělám tady tu vizičku, tam jsou tady ty tři druhy perlí, tak si sednu ke stolu, nafoukám si tady ty dvě klaučata, tady ty dvě klaučata, tady ty, pak si to jdu ostříbřit na bar, to ne. Vy vlastně neustále jakoby vytváříte jako, foukám teď tuhle perly, tak budu foukat týden, měsíc, budu foukat perly, dám jí na sklad a tam 4 roky bude.
vůbec se zpracovávat. Ale co se týče té montáže už těch ozdob, tak většinou ani ne tak, že bych si udělal kreativní chvilku, ale když jsme se dřív hlavně účastnili různých veletrhů, nebo když děláme nějaký workshopy, nějaký show, jak tady, tak v zahraničí, tak ono, když pak jste 3 dny na stánku a neustále lidem ukazujete něco, jak se montuje, tak už se pak vymýšlíte a vytváříte si i třeba svoje vzory, nebo už s tím účelem si na to místo vezmete něco, co k čemu se konečně nazral čas, že si to zkusíte, takže potom třeba u nás na stromečku jsou ozdoby, které jsme si vlastně sami takhle vyrobili, pak tam jsou i ozdoby, které už naše děti vyrábějí a tak. To je úžasný nápad, vlastně ako si ľudia môžu nájsť, keď je škaredé počasie, tak môžu prísť, môžu si vyrobiť vlastné ozdoby, čo je tiež svojím spôsobom unikátne, že potom si to môžu zbierať, ako ste povedali. To je fakt skvelá idea, dobrý nápad. A vlastne, čo sa týka výroby, koľko ľudí teraz momentálne u vás spracováva tieto ozdôbky? Ono to během roku to má takový vlny, hlavne u tých domácich montážníků, pretože se tak jako přelejvá, ale zhruba 50 lidí, ale nesmíte to brát tak, že u nás, pro nás pracuje 50 lidí na plný úvazek. Jo? I třeba ty foukači to mají třeba jen jako ke své další jiný práci, nebo hlavně ty montážnice, to bývají hodně seniori nebo maminky na mateřských dovolených, který vlastně si tím přivydělávají. Upřímně řečeno, když si vezmete, kolik rukou musí na tu ozdobu sáhnout, což my jsme dopočítali, že to je minimálně 6 až 12 rukou, než ta ozdoba je hotová, tak vlastně, kdyby ty lidi měli jako nějaký luxusní mzdy, tak jako ty ozdoby už se fakt nedají uplatit. Jo? Takže oni to mají většinou jako přivýdělek, ale zároveň to dělají s tou láskou, což je tady opravdu, je to důležité, že ty lidi to musí bavit, jo? Protože pokud je to nebaví, tak to hodí do kouta za chvilku. Ta inštancia toho, že je to vlastně stále umění, je to remeslo, které chcete zachovat vy a vaša rodina, akým způsobem zaujať třeba z malé děti, které sa radí hrabu s takýmito vecami, trblietkami a podobne. Akým spôsobom ich zaujať a možno ich nabudiť k tomu, aby to bolo možno aj ich remeslo? My tady v tom už několik let děláme takovou věc a samozřejmě, že k nám jezdí školy na exkurze, naprosto cíleně, kde ta exkurze vždycky po té exkurzi stráví ten čas v té kreativní dílně a každý děcko si odváží vlastně nějakou ozdobu, kterou si tam umotuje, nebo ne nějakou jasnou, protože tam s lektorama konkrétně dělají hvězdičku, ale my totiž jsme před, já už ani nevím před kolika lety, jsme začali dělat takový kreativní program i pro zákazníky, kteří k nám nepřijedou. To znamená, že někdo si koupí ozdobičku a někdo si koupí hobby set, což je stavebnice s návodem, kde má ten materiál a může si tu ozdobu sám umontovat. A tohle jsme začali praktikovat i, že máme takový balení přímo pro školy. Říkáme tomu hobby sety do škol, kde vlastně ta třída třeba na výtvarce si koupí tady to velký balení s tím, že to tam ještě pro ty školy se snažíme dělat vyloženě jako na nákladech, aby si to mohli dovolit a počítáme s tím, že díky tomu, že některé děti to zaujme nebo jejich rodiče to zaujme, on to má takový ten koloběh, jo? Takže se pak k nám budou vracet, nebo že ty ozdoby, že je aspoň budou znát. Stává se nám to potom, když jezdíme na jarmarky, že děti táhnou rodiče k našemu stánku. Mami, pojď se podívat, tohle jsme ve škole montovali, takovouhle jsem dělal já jsem dělal tudlencu. Jo, takže to funguje a myslím si, že se nám jakoby během let, protože to je běh na dlouhou trať, daří jakoby naučit i děti a mladí lidi, aby ty ozdoby poznali, aby si na ně vzpomněli, co měli po babičce, nebo aby je znova objevili, nebo aby objevili nějaký nový jejich moderní varianty, protože děláme i různý designový kolekce, který prostě vyloženě jo, to je úplně něco rozdílného, když se podíváte na takovouhle hvězdičku a když se pak podíváte na nějaký takový ty jednoduchý tvary geometrický nebo tak. Áno, my tu máme na stole pred sebou krásne hviezdy, ktoré teda jedna je obrovská. Tá vyzerá veľmi komplikovane a zložito. Ja ju takto ukážem. Myslím si, že ma celú zakrie, je nádherná, ale teda k tomuto predpokladám, že sa musí dostať viacej ľudí, ktorí to akoby spracujú. Tým, že každý robí ako tú dielčiu prácu a potom sa to spája dokopy. Jako to jo, ale niekto fúká, niekto stříbří, niekto řeže. A někdo montuje, tak samozřejmě, že když pak tady ještě tady ta špice je specifická tím, že je to spolupráce dvou
manufaktur, jedna, která ručně vyrábí ty špice, ty vnitřky, to my neumíme, a pak nás, kde to oplétáme, a říká se jí Šírova špice, protože tady ty špice tady kdysi dávno, někde ve 20. letech, dělal pan Šír, tady dole v Poniklí, a tam jako není to tak, že by někdo umontoval půlku a pak to někdo domontoval, to ne, to prostě pak do své montážníka udělají celou. A vy ste spomínali jarmarky a trhy, na ktoré jazdívate hlavne teda v tom adventnom období. A vidíte medzi týmito tam, kde chodívate, nejaké rozdiely? No, když se podívám na ty velký trhy, to znamená ty dlouhodobí, které jedou celý advent, ty jsou v dnešní době skoro v každém krajském městě a vejš, tak z našeho pohledu je zajímavý pět míst, kam na čtyři z nich jezdíme, do Plzně ještě nejezdíme, ale je to daný tím, že prostě tam nemáme žádný, jakoby, tam musíte vždycky mít někoho, kdo to tam bude tvořit, jo. A zajímavý je třeba, samozřejmě býváme v Praze na Staroměstském náměstí, člověk si řekne Praha, hlavní město, nejhlavnější náměstí, Staroměstský, super, ale musím teda říct, že třeba poměr cena-výkon je prostě třeba v Brno na Zelňáku jako výrazně lepší, ale jako výrazně, jo, třeba jednou tak dobrý, jo, a my jsme se o tom bavili, jakože, jakoby to je zvláštní, ale je to asi hodně daný i tím, že to Staroměstské náměstí je přece jen jakoby středobod toho pražského cirkusu turistického, jo. A to znamená, tam prostě ten Pražan nejde na ty trhy. Nebo tam jde, ale velice opatrně. A je to takový, že to je pro ty turisty, to je to předražený zboží, kdo ví, co to je, jestli to není z Číny a tak. A kdežto v tom Brně, na tom Zelňáku, tam ty trhy jsou pro ty Brňáky. Tam si to dělají ty lidi pro sebe, tam oni se tam jdou na ten punč, na ten svařák, podívat se, co tam je za řemesla. Je tam i velice celkem přísný výběr, jako kdo tam co bude prodávat, rozhodně přísnější než v té Praze. A možná to i to pak dělá, možná i program, ale ten program já tam nevídám. Jo? A to pak z těch trhů, ty lidi si tam chodí rádi, jako to prostě to tam je vidět. No. Podobný ještě třeba v Budějovicích, tam to je zas takový, to jsou ty menší trhy, jo? Nebo menší, prostě menší město, a to jsou Olomouc a Budějovice, kam jezdíme, tak tam to je, tam taky to je pro ty místní hodně, ale zas přece jen to město je menší, a když ty trhy tam jsou 4 neděle, tak prostě tam opravdu zavítá asi každý z té Olomouce nebo z těch Budějovic a utratí tam v rámci těch trhů všechny peníze, které tam utratit může. Jo? A to znamená, že vždycky pak se to pohybuje, takže myslím si, že třeba jet ještě do menšího města na tady ty dlouhé trhy, tak už by pro nás bylo na hranice toho, jestli se nám to ještě vyplatí nebo ne. Jo. Pak jsou takový zakletý města, jako je Liberec. Což je strašně zajímavý, jo? My jsme s manželkou původně z Liberce, ale kdykoliv jsme tam byli na jakýkoliv akci tohoto typu, tak to vždycky byl totální průšvih. Jo? A jeden náš odběratel byl na těch dalších trzích v Liberci, protože jim nevyšla Plzeň se svýma, ale i s našima výrobkama. A teda jako taky splakal úplně na tebe. Nevím, jestli to je tím, že prostě to centrum je teď zastavený těma prostě nákupníma centrama a je úplně jakoby vyliděný, ty lidi už nejsou naučený venku chodit. Nevím, čím to je, ale fakt ten Liberec je zaklatej. Ako veľmi vás ovplyvnila obdobie pandemie? Remeslá a výroba sa úzko stretávajú s tými jarmarkmi a vôbec s nejakou navštevovanosťou, že sa k vám dostane viac ľudí. Ako to ovplyvnilo celé toto obdobie vašu spoločnosť? Nejdřív, když vezmu ty negativa, nebo to, co prostě bylo na prd, no to pak jako, to je pak takový, to byly 2 roky, kdy dřete jak voli, ale ne s tím, že z toho jsou nějaký lepší zítřky, ale aby se to udrželo. Takže já s oblibou používám to, že nás pandemie, co pandemie, nás opatření vlády, to je totiž velice důležité jako rozlišovat, jo? Náš opatření bývalý vlády a s tím, jakým způsobem byla zaváděna a jak to bylo promyšlené v uvozovkách, tak nás takovým způsobem vycvičili, že nás už jako nemůže vůbec nic překvapit, ale vůbec, jo. Berte to tak, že třeba během těch 2 let jsme měli rok zavřenou prodejnu a exkurze.
prodejna exkurze nám dělá třetinu objemu naši, jako třetinu obratu. Jo? Dvakrát zrušili trhy. A to jednou tak, třeba co bylo teď loni, to bylo úplně jako, to bylo tak vtipný. My jsme byli v Brně, ve čtvrtek jsme byli v Brně postavit trhy, to znamená vybavit stánek, navíc tam všechno vybavení, všechny ozdoby, které už tady samozřejmě se museli oetiketovat, připravit na ty trhy, jsme tam odvezli, jsme tam celý den vybavovali ten stánek, už brigádníci nastoupení, zaškolení, předali jsme stánek, jedem domů a volá nám Laura, která to tam má na starosti, nám, mimochodem taky ze Slovenska, nám volá, tak co, vracíte se? Já říkám, co? No teď byla tiskovka, že se zítra v 6 hodin se zrušily trhy. Jo, což bylo takový hodně vtipný. Jo. Ale jakoby asi už i ty organizátoři byli líp vytrénovaný a ještě to vládní opatření bylo tak špatně udělané, že některé ty trhy nějakým způsobem jeli. Třeba my jsme v Brně zůstali nakonec dál, ale jen díky tomu, že oni tam napsali, že se tato zavření netýká prodeje vánočních stromků a příslušenství. Což samozřejmě mysleli stojánky. No ale v Brně si právníci na městě řekli, že vánoční ozdoby jsou taky příslušenství a svíčky vlastně taky, takže na Zelňáku z těch 100 stánků bylo otevřeno asi 15, který prodávali svíčky a vánoční ozdoby. Ještě vtím bylo, že se mohli prodávat vánoční ozdoby, ale ne ty hobisety. To už je stavebnice, to už není vánoční ozdoba. Ale musím říct, že ty Brňáci byli fakt skvělí, že byť tam vlastně bylo 80% těch stánků zavřených, tak přece jen oni tam ty peníze nechali a vlastně ty tržby byly obdobné tomu, co jsme tam měli v roce 2019, když ty trhy fungovaly. Jako, jo. Že to fakt jako bylo to fakt jako bylo dobrý, že to zboží, které se vyrobilo, tak prostě skončilo před těma Vánocema tam, kde má. No, tak to byly tak ty negativní věci. Co bylo pozitivní, ale jako znouzecnost, tak díky tomu, že vlastně nám zavřeli vždycky před Vánocema, ono před těma prvníma Vánocema to bylo ještě horší, to byly zavřeny i krámy, takže my jsme to zboží fakt nemohli dostat k lidem jinak než online. Naštěstí jsme e-shop jako měli vybudovaný jako v provozu a tak jsme zapojili, a to ještě jsme, což bylo jako pak dobrý, s nějakýma těma reklamama na sociálních sítích. Vůbec jsme s ním neměli zkušenost, ale všechno jsme se prostě hrozně rychle museli naučit, samozřejmě s chybama a tak, to je vždycky jasný, ale podařilo se nám v podstatě třeba zdvojnásobit v roce 2020 zdvojnásobit ten e-shop, což jako vypadá, jo, oni zdvojnásobili e-shop, jo, ale nutný je si uvědomit, že prostě každý ten balíček musí někdo zavalit, jo. Aby ty lidi, kteří jsou normálně na trzích, tak vy nedostanete sem do podniklí, jo. Tady prostě musíte zase sehnat někoho, kdo ty balíčky zabalí, což znamená, že pak tady ženský jsou od rána do večera, do toho vám ještě to hází různý karantény a tak, jo. Takže bylo to jako náročný a když po druhý zavřeli ty trhy, tak to bylo ještě víc, na to jsme se už vůbec nemohli připravit, jo. Ale to už jsme počítali s tím, že ty reklamy na sociálních sítích budou, takže už dopředu jsme měli vlastně i na podporu těch exkurzí, tak jsme dostali grant od Libereckého kraje právě tady na ty reklamní kampaně, takže jsme akorát jako je upravili, překlopili a rozdělili jsme úplně, ještě jsme se poradili s pár lidma, kteří tomu rozumějí a prostě rozdělili jsme jako víceméně kampaně, zavřeli trhy, kupte si nás online, nic jiného a vystupovali tam ty naše hvězdy a zase se nám podařilo zdvojnásobit ten obrat, ale zase ještě o to těžší to bylo to tady dát dohromady jako personálně, to tady fakt jako balili lidi, kteří jako jak brigádně, tak jako spolu snad úplně všichni. Zní to, že to je na také husenkové dráhe. Uvidíme, jako se to vyvrbí neskôr a ďalej. A čo se týká znalostí o vašej spoločnosti alebo o tom, že vlastně Rautis existuje, ako je na tom český národ? Vedia o tom, zaujímajú sa? A čo sa týká aj médií, trebárs? Tak média se zajímají, to je jasný, protože nebo média se o nás zajímala vždycky. Bylo to takový, to bylo jako víte, že bude Mikuláš, tak víte, že prostě je listopad, začínají se ozývat první média, připravují si termíny na natáčení a tak dále, protože všechny televize, všechny noviny, Četka, když chtějí, tak chtějí nějaký vánoční téma vždycky. No a teď on kam, jo? Tak ono pár podniků je, který vyrábí skleněná ozdoba prostě k těm Čechám patří. Jo, takže skleněné ozdoby, vánoční téma,
skončí u nás, protože děláme ty prohlídky a to na ně vyskočí, jo, když je začnou hledat. A už jako už roky jakoby s těma médiama nějak spolupracujeme, pracujeme a to je jako dobrý a hlavně můžou použít to firma, která je jediná na světě. Jo? A když to můžou odlenc to použít, tak je to super. A teď do toho vlastně v prosinci 2020 vlastně skončila taková dlouhá cesta, kdy Perlařina postupně, no byla to dlouhá, x let dlouhá cesta, kdy ale Perlařina dosáhla toho, že se dostala na seznam nehmotného kulturního dědictví UNESCO a s tím samozřejmě se ten zájem médií taky pojí. Je nevyhnutné, aby ľudia vedeli o tom, že takéto úžasné veci sa tvoria. Tvoria sa v Česku, čo je podľa mňa veľká, veľká vec. A aby sme sa nerozprávali len o vašom zamestnaní a aby sme sa dozvedeli niečo málo aj o vás, tak by som trebár sa opýtala na to, kde trávite voľný čas, chodívate niekde do Krkonôž, do hôr. Čo je taká vaša obľúbená vec? No ono toho voľného času moc není. A tak jako já jsem to říkal vám, ještě než jsme to natáčeli, že i s ženou hodně se pohybujeme kolem neziskového sektoru, tak co, já vlastně svůj volný čas třeba v prázdninách trávím na táborech, že jezdím vařit, prostě jak děláme kurzy pro středoškoláky, tak třeba tady na hasičský tábor, co jezdíme s dětma místníma, tak to je většina mýho volného času padne tady do těch asi aktivit. Takže vy jste stále vlastně na 100% zaměstnaný, vyčerpaný a vyčerpaný a asi ani ne. Já právě nejsem vyčerpaný. No vyzeráte velmi energicky, takže. Ne, tak ta práce je barevná a jak to říkám, jako já si moc nepřipouštím nějaký stresy, jo, jakože nějaký černý scénáře, to jako nějak mě míjí. Moje žena si tam dělá legraci, jak to, že ještě nemáš šedý vlasy a tak, jo. Že prej se barvím. Ale a to i, vemte si, jako je rozdíl, když tady nějakým způsobem řídíte tu firmu nebo děláte věci kolem té firmy a druhá věc je, když prostě si večer sednete k foukacímu stolu a nafoukáte ženským nějaký perle, který nutně potřebujou a u toho se prostě relaxujete, u toho si buď posloucháte nějakou knížku, audio nebo tak. Jiná věc je, když prostě jdete vařit někam na tábor, tak to je úplně jiná činnost a děláte to, protože vás to baví, no tak mě baví všechno, že jo. Já vlastně dělám jenom věci, které mě baví. A tak by to malo být. Ďakujem za veľmi príjemný rozhovor a za stručné prevedenie nás všetkých o histórii spoločnosti Rautis. A budem sa tešiť na ďalšie vaše aktivity, budeme to sledovať a ďakujem. Taky ďakujeme. Život na vidieku by sa mohol zdať romantický a spomalený. Ale rodina pána Mareka Kulhavého nám ukázala pravý opak. Svojou húževnatosťou a radosťou zo života a z práce vytvára stále lepšie podmienky pre rodinnú firmu, ale aj pre svojich zamestnancov. Dozvedeli sme sa zákulisné informácie z podnikania, ale aj to, že stresovanie je zbytočné. Počas prehliadky vo výrobni fúkaných perál sme boli oboznámení s celým procesom tvorby, vyskúšali sme skvelú kávu v miestnej kaviarni Nad Viecí a potešila nás aj miestna architektúra starých pôvodných dreveničiek. Ponikla je skvelým turistickým spotom, ale aj miestom, kde nájdete inšpiráciu na vaše nové hobby. Nezabudnite nás odoberať. Podcast Naše Krkonoše je dostupný na Spotify, YouTube kanály a čoskoro prepojíme aj ďalšie platformy.